Lidi, dobře, pánové, dneska že tam při nové video. A dneska jedeme Urbex. Dnes jedeme Urbex ve pivovaru. A nebo, co? Nemocnici. Pojďme tady prvé, tady je nějaká budka. Fuj, tam je židle. Wow! Lidi, koukejte se na to. Tam nepadnou lidi, no. Počkej, tam něco hodí. Co? Například tohle. No, co je tady, lidi? To mě docela dost zajímá. Fuj, tam je nějaká spalovna. Počkejte, to chce natočit. Lidi, to je hustý. To jsou extrémní dráty. To je taky koleso, lidi, to je taky dokruh. Lidi, koukejte se, tady je to ohorený. Pojďte mi to někdy zobrat, to GoPro. Pero, do školy. Kdo by chtěl pero do školy? Kámo, tu se bude. Lidi, od henty budovy jsem to vůbec nečekal, kámo. Tady se dostaneme a tady začíná obrovská nemocnice, že jo? Film někde chodí čas. Hustý, lidi. Koukejte se na to, kámo. To je extra hustý. To what? Wow. Lidi, tohle je ta pivárna, co jsme na týden nechci. Teď je to pro nás, lebo teď jsme tady nelegál. Takže teď to začíná být to pravý a nejvíc randovní by se mohli říct. Oknem. Lidi, vypadá to na drop. Tam dost ľudí sú len grafity. Tu tam veľa grafity, jo. Objednú si tam to ľudí. A tady sa je dostať. Let's go gambling. Ja by som to objehnula, když nebude... Já bych to oběhnula, když nebude vstup pod lyžami nebo parkou, jak se říká, že jo? A nebo podle. To by bylo. Krávo to je. O, tam by bylo lepší. Jo, no. No. Lidi, tady bereme tyhle věci. Koukejte se na to, kámo. Tady je nějaká nefunkční už.
A to radioaktívna... No jo, no. Nie, drop oknom, alebo hen to podliesť. No inak sa nedá, ste zábery hľadovaný. Extrém. Tam treba to podliesť, Milo. To si nič nehovorí, to treba podliesť. A hen tam išli extrémne radioaktívne nukleárne tlaky tam išli. Hrozné tlaky. Budeme veci? Jo. Wow! Ako lidi tohle se přihlasuje do jeden z nejlepších urbexů. Pak vám to dám i na urbex mapu, než to koupíte. Pak vám to hodím i na urbex mapu. To vám garantuji to. Tam jede ropa. Čo? Prelezce. Je tu? Páni, ale to dýchanie není moc zdravé. Tak poďme sem. Hore to je super. Tejto sa dá dostať pryč. Koľko sa... Nešla. Pozor. Je opiedne, co tam sú nejaké... Vecka. Ty debile, to co si s ním stalo? Neviem, poďme nahore. Prej? Wow, a tu je už to tu druhý patro. Tady je 4 patra. Ježiš, pták, ja som si ho pochcal. Tam sú ptáky, oni tam majú hnízda. Poď sem, dole niečo ešte. No tak tady sú sami kámo a ptáky. Vole, to sú obrovský mechanizmy. No, ja sa koukám. Fú, tam niekto bydlí. Tam je vodka. Tam je celý zasraný. Lidi. Shoes just to see what it's like to be me. I'll be you, like straight shoes just to see what it be. Holuby. Lidi, koukajte, zostať. Tam se to dělalo. To pivo. Na první patr. Teď jede zdráčka, že jo? No, a neviem, či nás ten letargo jeden pokáže. Fú, ale ako tohle Jo. vybušný. To je plný.